Ahoj, vítám vás u novýho videa. Dneska mám 5 hodin času, takže jsem vyrazil na krátkou vycházku, vzal jsem si metod feedery a protože dneska všude hodně fouká, tak jsem si našel takový závětrnější místo. Zmínil jsem revír, než jsem byl posledně a pokusím se chytit nějakou trošku lepší rybu. Jsem tahal samý násaďáky do 50 cm. Doufám, že tady se mi podaří ryby do 60 cm. Snad uvidíme. Každopádně strategii nechám podobnou, jako jsem to chytal naposledy, když jsem byl u vody. To znamená jeden prut na peletky a druhý prut na Method Mix. Těm peletkám dám největší kuličku, kterou tady mám. Myslím, že aktuálně je to 14 mm bojlíz, neutrálně vyvážený. Tohle je příchuť ananas. K tomu mám teda peletky. Ty peletky jsem si předmočil. Použil jsem na to ananasový booster vlastní výroby. A na druhý prut tam budu používat malý nástrahy vaftrsky. To jsou takovýhle, jsou maličký a tam budu chytat s metoďákem. Do toho metoďáku jsem přimíchal pár 4 mm peletek bez předmočení, ale s tím metoďákem prostě budu házet po každý někam jinam, snažit se chytit aspoň něco. Uvidíme, jestli se podaří menší nebo větší ryba, byl bych rád i za pár cejnů. Uvidíme, zkusíme to. Mám dva pruty, kdyby náhodou se stalo, že bych nestíhal, tak to stáhnu a nechám jenom jeden. Vidíme, jaká bude aktivita ryb. No, tím, že hodně fouká jihovýchodní vítr, tak jsem měl celkem problém najít místo, kde nebude tolik fučet. Nakonec jsem ho našel, na rybníku jsem zatím sám, nikoho jiného jsem tady neviděl, takže by to mělo být dobrý. Vidíme, jdeme k prvnímu záběru, snad. Máme tady kapříka, 60 na metod feeder. Záběr. To krmítka dávám peletky. Chytám na ananasovou kuličku. Bez předkrmení. Prostě to tam. Píchnu, ukážem si to dál. Peletky. Takhle to tam jde. Na druhý prut mám metoďák. V tom metoďáku mám 4 mm poletky. Tam mám menší nástrahu. Teda obalená trošku ještě šelka.
dávám ty menší ryby. Your smile keeps playing your miles away, yeah. I would go overseas just like that. Don't overthink it, why can't you stay here? Give me the call and I'll just be there like that. I don't understand it, but you keep me together when everything around me keeps me under pressure, yeah. It's so overwhelming, but I will wait forever, so you can come and get it. I don't understand it, I don't understand. Try so much to get back. That's something you thought I had. To drive me crazy, but I still want you here. So just give me the gun, I'll just beat it like that. I don't understand it, but you keep me together when everything around me keeps me under pressure, yeah. Spadnu. No tak teď jsem měl záběry na oba pruty, zdolával jsem jeden, mezi tím začal druhý. Obě dvě ryby mě spadly. No nic, znova a lépe. Nabijem to a jdem na to. Na jeden prut zase nechám peletky. Evidentně ty ryby se drží ve větší hlubce, nejezdí v mělčina. Takže mám ještě kus trávy. Takhle tam dáme kuličku. Šup. A máčknem. Tam. Tak na druhý prut dáme zpátky ten metoďák. Já to plním na dvakrát, to znamená jedna várka do druhé várky zamáčku na ostrahu. Kromě toho boostru, který jsem dával do krmení, tak nepřidávám žádný dipy, zatím to není potřeba. Takhle to tam půjde. Tenhle nemám zaklipovaný, takže to je takový buď a nebo. Tak zhruba tak. We'll be right back.
Další ryba, co mi spadla, to už je třetí. Jsem tam dá větší háček. Já tam mám desítku na tu malou nástrahu. A vyndal jsem jenom toho jednoho malýho, jinak všechno padá, takže změníme to na větší háček. Tak, navázal jsem tam podstatně větší háček. Je teda podstatně větší než ta nástraha, no ale co mám dělat, když mě to padá. Uvidíme. Asi krátkej návazec. Mám tu na krmítko a hodím to tam s tou směsí. Z těch paletek mě ty ryby nepadají, ale tady z toho malého háčku mi padaly. Takže tam mám teďka háček. Byla tam desítka, tohle předpokládám šestka. A je tam. Thank you.
prasknul obratlík. Sakra. Tohle mi zůstalo z obratlíku. Jo, tak vážu ten prut a vzal jsem i druhý. Snažím se navázat druhý prut a právě, že tam mám další záběr. Musíme. Ne, nic tam není. Další, zalávačku ani záběr nemám, ale mám další rybu přes 7. Tohle má 72. Pěkný kapčík. Nádhera na metod pecka. Dneska mám štěstí, trefil jsem místo a jdou krásný ryby. Tak ho jdeme pustit. A, dobře. Tak, tohle bude předposlední ryba, doufám. Ten prut už nebudu nahazovat, za chvíli stejně balím. Takovýhle násaďáček má tak možná pade. Tak, poslední čtvrthodinka, poslední prut. Tohle mi zbylo skrmení. Super. Metod má minimální spotřebu a výsledky. Když to trefíte, tak se vždycky dostaví. No a to už je pro tohle video všechno. Na závěr, na ten zaklipovaný prut s metod peletkama, tak jsem chytil všechny ty větší ryby. Myslím, že mám dvě přes 70 a dvě pěkný mi spadly. Škoda jedný, to jsem nenatočil ani z dodalovačku, to bylo jak zaseknout vlák, takže bohužel. A chodilo mi to na 14 mm wafter z kuličky, ananasový a druhý prut s tím metod mixem, tak na to chodily jenom menší ryby. Samozřejmě jsem tam použil i menší nástrahy, takže se to dalo čekat. Každopádně pro tohle video už je to vše. A jestli se vám video líbilo, dejte mi like. Jestli chcete vidět další, dejte si odběr a u dalšího streamu nebo videa. Ahoj.